tady informaci ze třetího kola. Péťa Najman to tady trtí prostě velmi, velmi jasně a velmi srdnatě časem 2 minuty 34,8. Ivoláne za 1,9 a Petr Prita. Marek Němeček se teď dostává nahoru na čtvrté místo, ten má startovní číslo 75. Je to, myslím si, vlastně zaplať vám za ty dary, teprve snad doufejme druhý pád během toho dnešního dopoledne, ale Libor Machán je naprosto v pořádku, ale v tomto tréninku nepokračuje, takže to je jenom...